Dobré poledne, přeje Honza Benešovský. Dnes je naším hostem šéf ČSSD a místopředseda vlády, ministr vnitra Jan Hamáček. Vítejte v nejposlouchanějším českém rádiu. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Musím se, pane ministře, zeptat, jak se cítíte, protože vy jste v říjnu prodělal ten koronavirus. Jsou to necelé 2 měsíce. Je to lepší, už ty nějaké následky necítím, jakkoliv ty první týdny nebyly úplně jednoduché a stalo se mi, nebo zažil jsem to samé, co říkají všichni, co prodělali covid, že vlastně sice odezní ta nemoc, ale ty příznaky a zejména únava ještě nějakou dobu přetrvává, takže to jsem cítil také, ale teď už je to dobré. A pozorujete to v jakých situacích třeba, že se vám jde hůř do schodu nebo nějaká fyzická aktivita, že to ještě není 100%? Určitě člověk se víc zadechává a chce se mu víc spát. Aha. No, jak ta nemoc u vás nejížděla? Protože já si pamatuju, díval jsem se na vás v DVTV a tam už jste jako pokašlával. Tak jsem znervózněl, říkal jsem si, jestli náhodou. Byl to ten moment, kdy to u vás jako najíždělo? To už bylo pondělí. Já to vlastně ten, podle všeho, ten kritický moment přišel vlastně předtím ve čtvrtek na jednání, kde jsem se potkal s panem ministrem Tomanem, který potom se ukázal, že je pozitivní, takže asi to bylo od něj. A vlastně přes ten víkend ten proběhl v klidu, tam jsem žádné příznaky necítil, až vlastně v neděli večer už jsem měl takový pocit, že se něco blíží a pak jsem dával ten tuším, že to byl DVTV po Skypeu a tam už to bylo vidět, to už mě volali kolegové a já jsem potom šel tady na test a ten test tuším ve středu potom vyšel jako pozitivní. A hned jste si říkal, sakra, je to tady, anebo jste ještě předjímal, že by to mohla být teoreticky nějaká jiná běžnější doza? Já už jsem pak jako více mi byl smířen s tím, že to je covid a vlastně čekal jsem, co bude a zase ten průběh u mě byl standardní, nebyl nějak náročný nebo zásadní, ale obrovská únava. Já jsem ten první týden vlastně, já jsem byl schopen spát 16 hodin denně. A prostě akorát se probudit, tak se rozlídnout, co se děje, zase jsem usnul. A zaplať pánbu samozřejmě, ten způsob je z těch lehčích. Zaplať pánbu jsem nemusel do nemocnice nebo na ventilátory, takže jsem s tím prošel relativně dobře. No ale hned jste potom naskočil velmi rychle do práce, pak jsme spolu nějak i mluvili po telefonu do vysílání, co si pamatuju. Jaký jste měl doma režim? To jste měl samostatný pokoj, a s nikým jste se nepotkával? Já jsem, protože jsem nechtěl nakazit manželku a podařilo se mi to, nebo podařilo se nám to, takže jsem byl v izolaci a měl jsem svůj chambre separé. Takže vám manželka přinášela jídlo, nechávala ho za dveřmi. Ano, klasi, takový polovězinský režim to byl. Necháte se očkovat, pane ministře? Určitě, pokud samozřejmě ta vakcína tady bude a pokud na mě dojde řada, protože rozhodně nechci nikoho předbíhat, tak ano, já si myslím, že pokud se shodujeme na tom a já si to myslím, že jediný způsob, jak se z tohohle toho průšvihu dostat, je očkování. Jinak budeme, když neproočkujeme tu populaci, tak budeme zažívat to, co zažíváme dnes, prostě dennodenní sledování statistik, bude to 4, bude to 3, otevřeme, zavřeme. To takhle se nedá žít 5-10 let, to znamená, prostě musíme tu populaci proočkovat a tím tu nemoc vymítit. Stejně jako se nám podařilo historicky vymítit jiné nemoci, které prostě zužovaly populaci. No a pokud to říkáme, tak samozřejmě je logické, že vládní činitelé budou příkladem, takže já určitě se očkovat nechám. No ve Velké Británii začalo očkování právě dnes, nějaká 90-letá seniorka byla tou první mediální. A druhý byl William Shakespeare. No, podle vašich odhadů, kdy bude vakcína u nás, k dispozici pro první Čechy? Tak Velká Británie má trošku jiný režim, protože vystoupila z Evropské unie, ale v Evropské unii se to všechno řídí schválením Evropské lékové agentury. My jsme ujišťováni, že to bude opravdu v řádu spíše dnů a pak se může začít očkovat, respektive začnou dodávky těch vakcín. My máme předobjednáno několik milionů od různých dodavatelů. Vláda pracuje na tom očkovacím plánu, tak aby se to zvládlo logisticky. Jasně, ten odhad mě jenom zajímal, podle vás. Já si myslím, že začátkem ledna budeme připraveni. Červená mikina, pane ministře. Mimochodem nechápu, proč se tolik ujalo to slovo mikina, když to je svetr.
No, on to byl svetr, ale potom jsem nosil mikinu s nápisem ministerstva vnitra, takže ono to vlastně bylo oboje. Bylo to něco červeného, do čeho jsem se oblékal. Ale ten hlavní kousek oděvu, ten prvotní, který to způsobil, to byl svetr. To byl svetr, ano. No, já si pamatuju tu tiskovku jarní, všichni tam stáli v kvádrech, v džínách a právě v tom červeném svetru, od té doby se to řešilo. Mělo to velký úspěch mimochodem u části veřejnosti. A mě by zajímal příběh toho večera, jak se to stalo, že jste tam naběh v džínách a ve svetru. Ale to už jsem vyprávěl asi stokrát, ale můžeme to zopakovat. Pojďte nám to říct ještě jednou. To bylo jednání vlády v neděli, které mělo být relativně dlouhé a taky bylo. A mě se prostě po tom týdnu jako zoufale nechtělo do obleku, takže jsem vlastně šáhnul do skříně, vzal jsem si džíny a šáhl jsem po oblíbeném červeném svetru a přijel jsem na vládu. Tam ta debata byla fakt dlouhá, ta tiskovka byla někdy kolem půlnoci, že, nebo někdy pozdě v noci. A premiér řekl, jdeme na tiskovku a já jsem si vlastně uvědomil, že nejsem, jak říkáme, v monterkách. Takže mu říkám, hele, já mám okrát civil. To je jedno, buďte. Takže vlastně to byla do jisté míry náhoda. Ale začalo to tím, že se mi fakt v neděli nechtělo oblíkat do obleku. Připadal jste si tam divně, když tam všichni byli v oblecích? Jako v prvních chvílích jsem si říkal, že jste to řešil. Popravdě řečeno, tak jsem na začátku člověk přemýšlí, že to asi není úplně ideální. Ale pak samozřejmě ta tiskovka byla hodně dynamická. Ona ta vláda byla dynamická. To byla ta doba, kdy jsme se s panem premiérem dohadovali ohledně krizového štábu. Takže ty okolnosti asi potlačily ten fakt, že mám na sobě něco, co se standardně nenosí na takovéhle případy. Já jsem si právě říkal, jestli v tom nefigurovala taky vaše tehdy nová žena, jestli vám řekla, hele, vem si džíny a svetr, budeš za frajera. Ne, to ne, ale ne. Je pravda, když jsem sešel oblíkat, tak jsem říkal, hele, já svému džíny a svetr, je to OK, říkal, jo, je to OK, běž, takže proběhlo to po konzultaci. No a zavnímal jste potom ten úspěch účasti veřejnosti? Asi jo, když jste to využili v kampani vlastně taky. Zavnímal. Jo, a nezaslouží ten svetr či případně později mikina nějaké speciální zacházení, že by to mělo vitrínku? Já bych to nepřiháněl. Je pravda, že jsem dostal dopis z tuším Jihomoravského muzea, že se mě ptali, jestli jim ho nedám, ale já si ho nechám. Když budeme, pane ministře, vycházet z toho, že to nejhorší v otázce koronaviru je za námi, To bych byl rád, aby to nejhorší bylo za námi. Co bylo to nejhorší z toho nejhoršího, co už je tady za námi pro vás osobně? Tam jsou dva momenty. První, ten nejhorší moment byl na jaře, když jsme vlastně zjistili, že nemáme vůbec nic. A když vlastně se ukazovalo, že se nás řítí ten problém, nikdo s tím neměl žádné zkušenosti a viděli jsme, že vlastně nikde v Evropě nejsou ty ochranné prostředky, takže vlastně, že de facto není možné sehnat. Dneska fascinují ty zástupy chytráků, kteří říkají, jak jsme to měli dělat a že vlastně jsme to udělali všechno špatně, ale v té době prostě nebylo vůbec nic. Ty respirátory byly jenom v Číně, tam probíhala regulární obchodní válka, tam se běhalo z kufry dolarů. To jsme sledovali tak v dále. Přenosu, takže ten moment, kdy nebylo nic, byl nejhorší. No představa, že pošlem naše zdravotníky do první linie a nedáme jim ochranné prostředky, to je jak když to byla ta ponorka K-19, jak tam opravovali reaktor v protichemickém obleku, že? To je k ničemu. Takže, a když jsem pak viděl fotky z některých zemí, tuším Británie, pak Spojené státy, jak ty zdravotníci se oblíkali do pytlu na odpadky, tak to samozřejmě bylo strašný. Takže to byl jeden moment. No a druhý moment byl ten podzim, kdy vlastně se ukázalo, že je to tady zpátky a otevřeně řečeno, že kdyby se v létě některé věci dělaly jinak, tak to možná nebylo s takovou razancí. Jakkoliv ta druhá vlna byla asi neodvratitelná, to se vidí, nebo to je vidět všude kolem nás. Ale nás to trefilo jako první a pořádně. Jedno téma je společné pro všechny naše hosty, pane předsedo, pane ministře, a to je jezdím s úsměvem. Vlastně taková je to, řekněme, dopravně bezpečnostní akce Rádia Impuls. Vy jako ministr vnitra máte pod palcem vlastně dopravní policii, by se dalo říct. Souhlasíte s tou tezí, že řidič, který se usmívá, nebourá, nebo minimálně bourá méně a kolony bere s nadhledem? Nejsem dopravní psycholog, ale předpokládám, že pokud je někdo v pohodě a má dobrou náladu, tak je u něj menší sklon k tomu
dělat nějaké divočárny na silnici, takže asi bych s tím souhlasil. Vy jste nám minule říkal, že jezdíte, to si pamatuju, já jsem se připravoval na rozhovor tím také mimo jiné, že jsem si pustil náš loňský rozhovor a říkal jste, že občas jezdíte po D10 z Mladé Boleslavy ano. S majákem, když třeba nestíháte. To pořád platí, že dojíždíte po D10, nebo jste se v rámci nového vztahu, nového manželství přestěhoval do Prahy? Bydlím jinde, takže už po D10 jezdím akorát, když jezdím za svými syny a to jezdíme z majáku. No, dostanete se někdy k řízení osobně? Dostanu, já řídím. To není o tom, to, že mám vlastně, nebo že ze zákona se o mě stará policie České republiky, respektive ochranná služba, to neznamená, že bych nemohl řídit, takže já řídím a řídím rád. No a kde jsou pak ti bodyguardi? Ty jsou za vámi v jiném autě nebo sedí s vámi? Buď za mnou, nebo občas... Pořád ty máte za zadkem. Dá se to dohodnout, že ne. No a jezdíte tedy rád, když už do toho sedete? Jo, mě samozřejmě, tak já jsem z Mladé Boleslavy, no takže my to máme v genech. Takže vlastně je i zbytečně se ptát na značku, nebo? Škodovku. Jo, máte Škodovku. A já jsem vlastně auta, která jsem měl, tak to byly de facto, moje auta byly vždycky Škodovky. Co bylo první auto úplně? Felicie. Felicie. Červená. Červená Felicie. Kde jste byl autem nejdál, jako řidič? No. To je dobrá otázka. Pokud to berete z Evropy, jakoby non-stop cesta, nebo cesta, kam jsem dojel můžete autem. Můžete to klidně rozdělit, klidně non-stop. Tak nejdál v Istanbulu, to jsme byli, a na jednu stranu a na druhou stranu v Portugalsku, v Lisabonu. Tak to jsme byli s kamarády takhle na výletě Fordem Transit, ale řídil jsem i v Americe samozřejmě. Takže. Jste takový ten typ, který se skutečně zajímá o ta auta, jako i po stránce doplňků a studuje tu motorizaci, než by případně něco koupil. A nebo to berete jako dopravní prostředek, kterým rád jezdíte, ale nějak zásadně to neřešíte? Ne, mě auta zajímají a samozřejmě ten technický pokrok mě strašně zajímá. A vždycky, když přišla nová Škodovka, tak jsem byl vždycky se snažil být jeden z prvních, který se na to podívá, prozkoumá, co je tam novýho. Musím se přiznat, že teď mi to trošku uteklo, protože jak člověk má moc práce, tak nástup vlastně těch e-vozidel nebo těch elektromobilů, tak to trošku jsem zaspal a třeba Enyaqa jsem ještě neviděl, ale když to šlo, tak jsem samozřejmě sledoval, co je nového. Bohužel jako ve všem, a to je mi 42, člověk zjišťuje, že zdá strašnou práci udržet se na výši doby jako, a udržet krok s těmi posledními trendy, takže teď, když jsem koukal na Kodiaka, co tam je vlastně za výbavu a všechny ty různé asistenty, tak to než člověk se naučí, co to vlastně umí to auto. Tam už člověk předstihne naštiluje. Tak je to něco, já jsem si loni koupil veterána, tak je to takový jakoby, hodně, obrovský kontrast mezi tím poctivým železem. To nám něco o něm pověste, co to je zač? 21 Volha, takzvaná Cerevna. Z roku 67. Mm-hmm. To je taková ta zakulacená, ještě ta kulata, řekněme. No. Taková ta pravá papalářská. No, dobře, jak chcete, ale je to, říká se tomu Cerevna. A říkají, že to bylo nejlepší auto tehdejšího východního bloku. A musím říct, že je to svezení. No. A vy jste příznivcem elektromobility, když už jste jí tady ťuknul, nebo spíš patříte do té party, která se říká, není to kde nabíjet a nemá to ten dojezd ještě já pořád. Já to beru jako nutnost a realitu. Pokud se tomu tím zabýváte a sledujete ty rozhovory, já jsem poslouchal, nebo pak jsem jim vlastně osobně mluvil s novým šéfem Škodovky, a oni prostě to berou tak, že to tak prostě je. Jo, a že ta debata není cesty zpátky. Přesně tak, jako ta debata. On říkal, že stejně jako jsme si zvykli na mobilní telefony a dneska moji synové nepochopí, že nebyly mobilní telefony, nebo že byly nějaké takové jako jenom s černobílou obrazovkou, tak za pár let prostě lidé asi budou tak nějak vzpomínat na spalovací motory. No. Teď si ještě říkám, pane předsedo, jak vlastně u vás budou vypadat Vánoce? Máte nové manželství, to znamená, že děti budou u vás, nebo pojedete za nimi po té D10 do Mladé Boleslavy. Jak to bude probíhat? Nějak to nakombinujeme. Já budu 24. doma a 25. se stavím za klukama. No, my jsme měli včera tady na návštěvě jako první hostku Markétu Pekarovou Adamovou z TOP 09. Nechala tady pro vás dárkovou taštičku a řekla toto. Je to kniha, kterou ano. Si myslím, že je lepší si číst, než ji žít. A druhá věc, to je na ustálení barev při praní, možná spíš využije jeho žena. Myslím, že červený svetr, který nosil první vlně, tak by neměl nechávat na dně skříně, protože teď je druhá vlna mnohem masivnější a měl by ho zase vytáhnout. Slyšel jste to dobře? Slyšel jsem to dobře. Já si
Takže Niku, tady je ten dáreček. Tak podívám, co mám číst. Tak vidíte, nakonec se nám do rozhovoru vrátila ta mikina, potažmu svetr, pane předsedo. Tak paní předsedkyně mi dala knížku 1984 od George Orwella, což tedy je knížka, kterou jsem samozřejmě četl, ale nemám ji v českém vydání, mám ji akorát anglicky, takže to obohatí moji knihovnu, takže děkuji. Mm-hmm. Ale doufám, že s tím nechtěla naznačovat, že by tady sociální demokracie chtěla. Ne, v tomto pořadu se nesmí ani naznačovat. Už jsem ticho. No, takže potom tam ještě máte ten prací doplněk na tu červenou mikinu, která se nám takhle krásně, nebo svetr, což se nám krásně vrátilo do rozhovoru. Dobře, tak jo, děkuju. A zítra je tady, pane předsedo Hamáčku, šéf KSČM Vojtěch Filip, který vám loni, to si pamatuju, dal karton piva, mimochodem vypil jste ho? Jo, to tak pivo se nevylejvá. Jo, padlo to ještě na Vánoce někde, jo? Musím se přiznat, že nevím, kdy přesně ta daná lahev padla, ale určitě nevyšla na zmar. No a co máte vy pro Vojtěcha Filipa? To by nás zajímalo. No, Vojtěchovi Filipovi se strašně těžko dávají dárky, takže to opravdu zaměstnalo nejen mě, ale celou řadu mých spolupracovníků. Ale vzhledem k tomu, jak vypadá, a teďka musím trošku do politiky, politická situace, tak jsem se rozhodl mu dát knížku od Oscara Wilda, jak je důležité míti Filipa. Což do jisté míry možná by byl dárek pro pana premiéra, ale pro celou vládní koalici, ale vážně. Já samozřejmě můžu mít ke KSČM spoustu výhrad, ale nás čeká další hlasování o nouzovém stavu a mě strašně mrzí, jak se k tomu staví opozice, jak prostě nechtí hlasovat. Nezlobte, pane ministře. Už jsem ticho. Tak říkám, že v tomto hlasování budeme podsouvat Filipa. Takže další kniha Samí čtenáři nás, sem chodí politici do našich adventních rozhovorů. Děkujeme, pane Hamáčku, že jste přišel. Bylo to s vámi fajn. Musím říct upřímně.